Dobrý den, začínají zprávy ze Zlínského kraje. 6 nových sanitek získala zdravotnická záchranná služba. Obměna vozidel je součástí rozsáhlého projektu, který má hodnotu 46 milionů korun. Modernější, bezpečnější a komfortnější jsou nová vozidla, která slavnostně převzala zdravotnická záchranná služba Zlínského kraje. Úplná novinka se skrývá uvnitř sanitek. Jsou to nosítka nové generace. Umožňují přepravu pacienta s vyšší nadváhou. Nosnost těchto nosítek je 300 do 300 kg. Umožňuje nastavitelnost zvýšení délky, zvýšení šířky nosítek, je tam zádržný systém pro děti, no a v konečném důsledku jsme schopni upravit rozměry těchto nosítek tak, že je možné přepravovat pacienta i v nově budovaných výtahech, například v panelových domech. Potom ještě, když se manipuluje třeba s těmi nosítkama v úzkém prostoru, tak se dají zkrátit. 6 vozidel potřebuje záchranka vyměnit každoročně, aby její dopravní park nestárl. Taková sanitka ale pochopitelně není nijak levná. Její cenu navíc zvyšuje speciální vybavení. Sanitky byly pořízeny, jedna z nich bez kompletního vybavení, za 3 miliony korun. Pokud do toho začnu dopočítávat zdravotnické přístroje, tím mám na mysli defibrilátor, plicní ventilátor, výpočetní techniku a další vybavení, tak hodnota celé sanitky, která přijíždí k pacientovi, je kolem 4 milionů korun. 2 budou sloužit ve Zlíně, odkud zajišťují zdravotníci největší území. Po jedné získají v Uherském Hradišti, v Setíně, Valašském Meziříčí a v Kroměříži. V rámci celého Zlínského kraje teď jezdí 59 sanitek. Budou vyřazeny pouze 2 a nabídnuty k odprodeji, protože zbývající 4 vlastními prostředky a vlastními silami přebudujeme pro potřeby hromadných neštěstí a mimořádných událostí a budou rozmístěny po jednotlivých nebo do jednotlivých výjezdových základen. Tak je to součást velké investice, kdy předpokládáme nákup dohromady 18 sanitek. Je to součástí balíku z regionálního operačního programu. Tam je 85% dotací a 15% je příspěvek z Zlínského kraje. Součástí projektu realizovaného v rámci regionálního operačního programu je ale taky oprava výjezdové základny ve Valašském Meziříčí a vybudování nového stanoviště záchranky v Morkovicích Slížanech. Střednědobý plán rozvoje zdravotnické záchranné služby pak počítá i s budováním stanovišť v Buchlovicích a v Suché Lozi. Ocenění za kulturní přínos regionu převzal v Kunovicích Jiří Jilík. Publicista a spisovatel se totiž dlouhá léta podílí na uchování a propagaci lidové kultury. V Panském dvoře v Kunovicích se 1. prosince slavnostně předávala cena Zlínského kraje za významný přínos kulturnímu rozvoji regionu pro Amicis Muzee. Nejlepším přítelem MUS se podle odborné poroty, která posuzovala celkem 10 návrhů, letos stal Jiří Jilík. Pozdravit známého slováckého publicistu a spisovatele přišla celá řada osobností z regionu. Nechyběl hejtman Stanislav Mišák, poslanci a senátoři, starostové měst a obcí, ředitele krajských kulturních organizací i nominovaní nebo držitelé ceny pro Amicis Muzee z minulých let. Zpestřit program a doladit slavnostní a zároveň přátelskou atmosféru přišli muzikanti z cymbálovky Burčáci a vlčnovské Bůdové umělkyně. Samozřejmě člověk cítí radost. Mně bude příštím rokem 70, tak je to jakési uzavření, ocenění toho, té životní cesty, že byla aspoň v tomto ohledu správná, že člověk zachovává něco, čeho si ostatní všimli a dokonce to některým udělá radost, že už mám jakousi klientelu svých čtenářů a přátel. Tak to je ten pocit takového uspokojení. Cenu v podobě skleněné plasteky a finančního daru získal Jiří Jilík za literární a publicistickou práci, která se podílí na uchování lidové kultury. Jeho srdce patří Slovácku a této oblasti se také věnuje ve svých celostátními cenami o věnčených knihách. Napsal Žítkovské bohyně, Jdu Slováckem krásným, Záhadnou jízdu králů, Rebeli proti všednosti a spoustu dalších titulů. Je spoluautorem Chřibů záhadných a mytických nebo Pohádek a pověstí z kraje pod Buchlovem. Je také autorem několika filmových scénářů. Jeho vzletný a zároveň žurnalisticky přesný literární jazyk se obtiskl do časopisu Malovaný kraj a rovněž do Slováckých novin, kde působil jako šéfredaktor. Mě naplnila nejvíc práce
novinařina, dokud jsem byl v redakci. Je pravda, že mě ta práce pohlcovala, já jsem jaksi nekontroloval své pracovní hodiny, ale to z toho důvodu, že jsem chtěl proniknout do principu literárních žánrů. Jiří Jilík zkrátka všechno dělal a stále dělá poctivě a s nadšením. Patrně i díky tatínkovi, který byl knihař, si zamiloval literaturu a práci se slovy. A protože nic není staršího než včerejší noviny, vyměnil povolání žurnalisty za spisovatele. A podle všeho tuto roli nehodlá věšet na hřebík. Já si pořád říkám, tak kdy já už si sednu a začnu na té chatě číst zase Májovky a Verneovky a Rychlé šípy a nebudu zas myslet na to, že bych měl ještě napsat o provincii Lucké, o těch záhadách třeba tady kolem toho Hluku a Vlčnova a tam jsou úžasné příběhy. A nebo knihu o těch moravských husitech, kteří měli sídlo v Nedakonicích. Těch témat je celá řada a já vím, že stejně zvítězí nad těma vzpomínkama té klukovské četby z mládí, stejně zvítězí nějaké to téma, že se zas do něčeho pustím. Silnice druhé třídy ve Zlínském kraji se mění k lepšímu. Dopravní stavby stály jen v roce 2014 víc než 500 milionů korun. Celkem 34 dopravních staveb zrealizoval v letošním roce Zlínský kraj. Patří mezi ně třeba silnice Jarošov Uherské Hradiště za 28 milionů korun, Pozlovice Luhačovice za 18 milionů, Nivnice Dolní Němčí za 60 milionů, Kroměříž Kotojedy za 24 milionů nebo Koryčany Jestřabice za necelých 28 milionů. Postavili jsme ty věci tak, že musíme maximálně využít efektivně všech evropských zdrojů. To byl úkol, který jsem stanovil v roce 2013, tak jsme ho týmově projednali, připravili a myslím si, že se s ním všichni ztotožnili, takže nejenom letošní rok, i loňský rok byl úspěšný a myslím si, že to pro uživatele našich komunikací bude mít určitě přínos. Celkem tak kraj dokázal s pomocí dotací vložit do silnic 575 milionů korun. Stavby za dalších 344 milionů přešly do příštího roku. Jedná se například o úseky Velké Karlovice státní hranice nebo Uherský ostrov Hluk, kde už ředitelství silnic Zlínského kraje prostavilo 28 milionů a chystá se investovat dalších 60. Ty stavby musíme nejen zahájit v příštím roce, my je musíme i zrealizovat a dokončit, protože jsou financovány z regionálního operačního programu, který končí vlastně koncem roku 2015. Dobré zprávy se ale týkají jen silnic druhé třídy. Naopak komunikace třetí třídy dál chátrají a podle krajského radního Kučery je víc než polovina z nich v havarijním stavu. Na jejich opravu totiž nelze využít peníze z Evropské unie. Já jsem také spolu s kolegy z jiných krajů byl iniciátorem toho, abychom přesvědčili Ministerstvo dopravy a Státní fond dopravní infrastruktury o tom, že krajské silnice potřebují injekci ze strany státu. Státní fond dopravní infrastruktury tak na tyto komunikace vyčlení v příštím roce minimálně 2 miliardy korun. Zlínskému kraji by z této částky mělo připadnout 80 milionů. Významného úspěchu dosáhla střední odborná škola Josefa Sousedíka na mezinárodní soutěži cukrářů v Lucembursku. Vsetínské cukrářky se domů vrátily jako mistryně světa. Hned dvěma zlatými medailemi se mohou pochlubit studentka a učitelka oboru cukrář v Vsetínské střední odborné školy Josefa Sousedíka. Předvedli to nejlepší z jemné práce zdobení perníků a v celosvětové soutěži obstáli v konkurenci 53 týmů a 800 soutěžících. Mistrovství světa je opravdu jako neskutečná příležitost, atmosféra je tam velká, nesmíme být průměrní, chceme být vždy nejlepší, na to se dlouho připravujeme a do Lucemburku se opravdu konkurence z celého světa. Svou práci se třemi podstavci ve tvaru stromu, košíkem s perníčky a sáněmi nazvala zimní romance. Její žákyně zase okouzlila porotce s kolekcí 7 perníků ve tvaru srdce. Stalo nás to asi 3 měsíce práce, kdy jsme někdy fakt museli dělat až do noci, aby to odpovídalo té kvalitě, kterou jsme chtěli. Upec ty perníky, aby si tak hezky leskly, že to fakt udělá ten dojem, když je máte krásně upečené, tak podle mě asi to. A pak samozřejmě ta jemná práce, která tam třeba. Svůj podíl na úspěchu má i její spolužačka Veronika Matějíčková, která mladé, talentované cukrářce pomáhala. Já jsem tomu nemohla uvěřit, když jsem tam slyšela svoje jméno a vlastně odem předtím paní učitelka, to bylo neskutečné. Za úspěchem obou cukrářek je obrovský kus práce. A
a hlavně stráveného času. Všechno navrhuji, vymýšlím, hodnotím, seznamuji děvčata s celou tou prací, aby jim to bylo i blízké. Pak se něco zkouší, pak se jako motivuje na už ten výrobek hotový, takže moje práce teď na tomhleto mistrovství samotná byla od dubna. Především je to velká pochvala paní učitelce Landové, ale i celému kolektivu, jak na praxi, tak na teorii, protože dlouhodobě ti cukráři mají vysokou úroveň v naší škole a svědčí o tom ty úspěchy na mezinárodních českých soutěžích. Další podobná soutěž bude opět za 4 roky. Třeba se znovu podaří uspět také vsetínským cukrářkám. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Nezapomeňte nás sledovat i příště.